Neumírající tradice svatováclavských hodů přilákala i tentokrát davy lidí do kunovických ulic. Bohatý třídenní program vyvrcholil v sobotu odpoledne a večer při hodovém průvodu a zábavě. Krojované i nekrojované účastníky, stejně jako minulý rok, vedla stárkovská čtveřice bratrů Jurčových a sester Gejdošových. Byli na letos stárci, ale nějak se to nesešlo, byly tam určité problémy, které se museli řešit, nakonec to nevyšlo, tak se to udělalo tak, jak se to dělává i v jiných dědinách, že byli bývalí stárci, co byli minulý rok. Jo. No, u nás je to letos poprvé úplně premiéra, tak jsme si vyzkoušeli tu organizaci novou. Zhruba 25 krojovaných párů z průvodu roztančilo po 5. hodině odpolední náměstí před Kunovickou radnicí. V různých částech obce se konala spousta přidružených hudebních akcí a výstav. Kromě pokračování volebního období předchozích stárků zažili hody v Kunovicích i další novinky. Netradičně máme i hodovou zábavu na areálu Jízdy králu, protože opravujeme sportovní halu, dostali jsme dotace na zateplení sportovní haly. Zvláštnost je snad v tom, že jsme tentokrát tu trasu zvolili tak, že se zastavila chasa v památkovém domku, kde měli možnost se málo občerstvit, ale také návštěvníci mohli zhlédnout Jízdy králu od roku 2008. Večerní program měl co nabídnout lidem různých hudebních chutí. Hody v Kunovicích tradičně v neděli ukončilo vození berana.